Ahoj, já jsem Milan, jsem sklář v Karlových Varech. Je to krásná práce s dlouholetou tradicí. Dnes ti ukážu, jak bude pokračovat náš den. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se dnes máte? Krásně. Výborně. Každé ráno se převlékáme do pracovního oblečení, které nám poskytuje naše firma. Ahoj. Čau Mildo, rád tě vidím, nazdar. Máš dneska za práci? Čau vás. Prosím tě, hele, nutně potřebujeme teďka na zakázku dodělat ty nohy, jo. Vršky máme skladem, ale ty nohy chybí, je to docela důležitá věc. Hodně velice důležitý je to napojení, jo. Je tady sice nakreslení, že to je nahrané, má to být ale v hladině. Takže pořádně prohřát, změřit, aby to co nejdřív šlo. Jo, takže to jsou jedinka lepený dohromady na trumu. Přesně tak. Dobře, tak jo, dáme se na to pozor. Dejte se na to pozor, kdyby něco, okamžitě přijďte, jo? Jo, hele, nazdar. Ahoj. Ahoj. Připravil jsi mi ten svalák, co jsem včera po tobě chtěl? Jo, už ho tady máš hotovej. Jo, děkuju. A vydlabal jsi to tam, jak jsem potřeboval? Jo, snažil jsem se. Jo, moc krát děkuju. Hezký Není den. zač. Čau. Všechny svaláky a dřevěné formy se vyrábí u nás na formárně podle požadavků. Ptáte se, co to je svalák? Svalák je nepostradatelným nástrojem k naší práci. Ten slouží ke sválení skloviny do základního tvaru, který připomíná budoucí výrobek. U pece pracujeme po partách, které se skládají ze 3 lidí. Mistr, jeden pomocník a baňkař. Dále s námi do party patří i 2 odnašeči, kteří se starají o obsluhování forem a odnášení výrobků do chladící pece. V naší práci používáme hodně sklářského slangu. Píšťala je například dlouhý nástroj ve tvaru tyče s otvorem uvnitř. Na něj vytvoříme baňku, základní tvar, na který pak přidáváme žhavou sklovinu. Díky píšťale foukáme vzduch do těchto skleněných baněk, čímž vznikne budoucí výrobek. Nepostradatelným nástrojem je svalák. Ten slouží ke sválení skloviny do základního tvaru, který připomíná budoucí výrobek. Různě se také jmenují části výrobku, například štýlky, jsou nohy u skleníček a dýnko jedno sklenice. Práce skláře je hodně fyzicky náročná, zejména díky vysokým teplotám okolo pece, proto máme časté přestávky na odpočinek. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vracím klíče. Děkuju. Děkuju moc. Hezký zbytek dne. Vám taky. Nashledanou. Věřím, že se ti moje profese zalíbila. Měj se hezky. Ahoj.